Moc rád bych věděl proč. Ale jak zaručíš, že... A jsme v ní. A jsme v ní. Ty to říkám. Kde je kocour? Tady jsem. Zmizel, vzalo ho to. Nejsem pryč, jsem tady. Muselo ho to úplně vymazat. Jak to, že si ho pamatujeme? Ale koho? Nevzpomínám si. To mi nemůžete udělat. Na mě se nedá zapomenout. Já to nechápu. Prošli jsme nereálném a všechno je normální. Jak to, že je všechno normální? Jsem neviditelný. To nedává smysl. Všechny systémy fungují a všichni tři jsme tady. Všichni čtyři. Jsme čtyři kluci a jsem tady. Jste slepí a hluchý. Nějak se to zase klepe. Za chvilku jsme v normálním prostoru. Co to vyvádíš? Vidíš mě? No jasně, že tě vidím. Zapomněli jste, kdo jsem, vy už nevíte. Děsí mě to tady, musíme pryč, dokud to jde. Stačí, když nebudeme ztrácet hlavu. Tohle je horší než trojnásobný kočičí škrábnutí.